To ne, to ne. Tak pojďte. Teď se chytni. Chytni se, ať se můžete rozejít. Napít se. Veru, ty koukej na cestu. No hezky, já to tady točím, jak to umíš. Teda. A ještě jednu zkus dopředu a jednu dozadu, jo? Obouma najednou. Tak. Drž se, Joli, drž se. Drž se. Veru, neděj žádný, pojď do kola, Niky. Joli, koukej rovně. Vypnout prsíčka, viď? No vy jste holky šikovný teda.